Takže dobrý den. My v současné chvíli máme pokrytý v PSL máme pokrytý inerciální navigační systémy. To znamená, že víme, jak ta inerciální navigace funguje. To znamená, že tam máme ten základní vzoreček, dvojitý integrál přes čas ze zrychlení. A něco základního jsme si řekli o senzorech, hlavně o akcelerometrech. A ty akcelerometry, tak tam jsme si řekli něco o kladívkovém nebo kyvadlovém akcelerometru, potom o něčem, čemu se říká Q-flex. To znamená, že mám nějaký krystal, hmotu a ten krystal podle toho, jak se stlačuje působením té hmoty, tak mění svoje vlastnosti a já dokážu měřit náboj, který ten krystal vyvozuje. A potom jsme si říkali něco o senzorech úhlového zrychlení. Takže tady bude omega a tam jsme si teda říkali něco o MEMS akcelerometru a senzoru úhlové rychlosti a o nějakých laserových senzorech, RLG a FOG senzorech. Takže tohle tady je omega. No a to, co nám vlastně chybí do kompletního HRS systému, attitude heading a reference systém, tak nám chybí nějaký info o magnetometrech. Takže to je ta třetí veličina, která do těch systémů vstupuje, a to z toho důvodu, že ten magnetometr je nějaký další vektor, který já dokážu měřit. No a většinou teda ten magnetometr nějakým způsobem spojuju se senzorem zrychlení, s akcelerometrem, a to z toho důvodu, že ten akcelerometr v případě teda, že mám zemský povrch a to G mi působí směrem do středu země, tak jakmile ten můj systém je orientovaný jednou osou v rovině toho vektoru zrychlení a já jsem začnu takhle otáčet, tak vlastně tuhle informaci nedokážu zjistit. No a my naštěstí teda máme, tohle to bylo gravitační pole, takže ještě máme magnetický pole. A to magnetické pole si ze školy pamatujeme, že má nějaký průběh. Takže u nás vstupuje do země, nebo vystupuje ze země pod úhlem nějakých 60 stupňů. Takže když tady bude jih, tady bude sever, tak ten vektor tady je to 45, ten vektor tady bude nějakým takovýmhle způsobem. Takže když já mám senzor, magnetometr, a ten magnetometr bude spojený tady s tou jednotkou, tak já jsem si jistý, že ten můj magnetometr bude vždycky měřit nějaký vektor. Takže ten můj magnetometr teda musí mít orientaci těch os taky takhle, protože já je mám tady nějak fyzicky spojený mezi sebou. Takže tohle je akcelerometr, tohle je magnetometr. No a jakmile ten magnetometr mám takhle orientovaný, tak je jasný, že i v případě, že teda akcelerometr bude orientovaný s tím svým vektorem, tak ten magnetometr bude něco měřit. No a to samé v případě, že já tady nakreslím případ, že můj magnetometr bude mít jednu tu svoji osu orientovanou s vektorem magnetického pole, tak potom ten akcelerometr, který je s tím magnetometrem zase fyzicky spojený, to znamená, že je nějakým takovýmhle způsobem orientovaný. Jenom jsem vlastně vzal tohleto a naklonil jsem to tímhle způsobem, tak najednou ten akcelerometr tady, ACC, mi začne měřit nějaký vektor, protože ten vektor toho gravitačního pole vstupuje do toho mýho senzoru tímhle způsobem. A zase tady v tom případě jakmile bych začal točit jenom tím senzorem magnetometrickým, tak já ztratím tu informaci o tom, že se ten senzor otáčí. Ale protože mám ten akcelerometr takhle orientovaný v tom gravitačním poli, tak já dokážu vypočítat ty správný vektory, tu správnou orientaci toho mýho systému. No a jak se tohle dává dohromady, tak to jsme si říkali, že v tom schématu, který souvisel s Kalmanovým filtrem, který se používá pro
filtrování výstupu těch jednotlivých senzorů a vlastně spojování těch informací dohromady, tak tam jsme si řekli, že pro spojování akcelerometru a senzoru úhlových rychlostí, takže angle rate, používáme něco, čemu se říká gradient descent. Gradient descent. A tahle metoda gradient descent vlastně na základě derivací těch jednotlivých složek hledá konvergenci k tomu, abych já našel správnou orientaci těch dvou vektorů. No a my všechno tohleto, o čem jsme se tady bavili, použijeme k tomu, aby jsme dokázali vyřešit laboratorní úlohy, které jsou zadané v systému Moodle. A v tom systému Moodle přibyly laboratorní úlohy na téma magnetometr, potom akcelerometr a potom nezávislý magnetometr, který dává tyhle dvě úlohy dohromady. No a ten magnetometr, o kterém my se budeme bavit, tak ten magnetometr vlastně je zase senzor, který má teda 3 osy. A já můžu tuhle krabičku, protože to mám zavřený v nějakém boxu, položit na stůl a teď s tou krabičkou začnu takhle otáčet. A já ji postupně nastavuju na hodnotu 0 stupňů, na hodnotu řekněme 45 stupňů, na hodnotu, takže to ne, to bude nějakých 25 třeba, tady to bude 45 stupňů, 50, 70 stupňů, tady bude mít 90 stupňů a tak dál. A v každém tomhle bodě ta krabička, tenhle roh se tady otočí na tuhle polohu, tuhle. Tak v každém tom bodě, kde já tu krabičku takhle umístím, tak ji tam nechám chvilku ležet a udělám si z toho nějaké měření. Takže já si z toho udělám měření pro poloha 0 stupňů a změřím si moje měření, který bude pole, řekněme 10 hodnot. No a potom budu mít poloha 25 a zase nějaký měření 10 hodnot. Poloha 45 a zase měření 10 hodnot. Potom budu mít poloha 70. Zase až potom se na konci dostanu přes celé to kolo zpátky do té polohy 0, takže já vlastně skončím tady v té poloze, to bude nějakých 340, takže tady bude 340. No a teďkon tady mám zase nějaké měření. A teďkon z těchto všech měření, které já mám, a mám tady 10 hodnot, tak můžu teoreticky vzít tu první hodnotu. A já bych z toho měl být schopný vykreslit nějaký graf. Takže teď je tady spoiler takovej. V případě, že já mám jenom osy x a y, které mě zajímají, tak ten můj vektor takhle vstupuje, magnetického pole, vstupuje do toho mýho senzoru. A já jakmile otáčím tímhle s tím celým senzorem, tou kostkou, tak se mi ten vektor rozkládá do os x a y. Takže já si tady na jednu osu vynesu x, na druhou osu si vynesu y a pro 0 stupňů mi vyjde nějaký bod, pro 25 stupňů mi vyjde zase nějaký bod. A ten bod může být buď jeden z těch 10 hodnot, to znamená, že je ta první hodnota, anebo z toho měření, z toho pole, z těch několika vzorků, který jsem se nabral pro tu jednu polohu, můžu udělat průměr a ten průměr tady vyníst. Takže v případě, že já budu vynášet jednotlivé měření, tak tady budu mít nějaký shluk hodnot. A jakmile začnu vynášet ty jednotlivé hodnoty, tak mi to udělá průměr z toho shluku hodnot. A tohle z toho bude pro 0 stupňů, tady to bude pro 25 stupňů a tak dále. A ono mi to postupně vytvoří nějaký obrazec. A tenhle ten obrazec, který mi to vytvoří, tak tomu se říká nějaký kalibrační kruh. Kalibrační kruh. No a my se postupně přeneseme a projdeme tady dvě prezentace s tím, že začneme s gravitačním polem. A to z toho důvodu, což je jenom takový krátký opakování, že si chceme připomenout, jak vlastně to gravitační pole na té Zemi vypadá.
A my víme teda, že ten akcelerometr nám dokáže určit pitch a roll. A víme, že tyhle hodnoty pitch a roll dokážeme měřit v několika souřadných soustavách. A co nám vlastně ta země nabízí, je nějaký terén, to je ta hnědá čára tady, který kopíruje vlastně hory, údolí a tak dál. A potom teda máme geoid a ten geoid je jakýsi patvar a ten patvar je definovaný tím, že v každém místě toho patvaru je ten gravitační vektor kolmý k tomu danému místu. Takže už tady máme nějakou informaci o tom, že to gravitační pole není všude stejný a ta jedna konstanta, kterou jsme se učili někdy na základce ve fyzice, neplatí úplně pro všechna místa. A je to daný tím, že v těch horských oblastech je víc materiálu, takže ten materiál, který tady je hustší, takže je ho tam víc a teda přitahuje to okolí zase víc a potom, jakmile tam mám údolí, tak většinou v tom údolí toho materiálu míň, nebo je to plněný něčím, co nemá takovou hustotu, tak ten gravitační vektor je zase nižší. No a ani ten geoid není jednoduchý matematicky popsat, takže se používá něco, čemu se říká elipsoid, a to je to, k čemu počítá referenci GPS-ka. No a my, když se podíváme na náš geoid a na ty jednotlivé hodnoty toho převýšení geoidu nad elipsoidem, tak tady vidíme, že ten elipsoid je matematický útvar a ten rozsah, který my tady máme, je od nějakých minus 107 metrů do nějakých 90 metrů. Takže rozdíl tady mezi tím modrým geoidem a zeleným elipsoidem, takže elipsoid je matematický průběh, geoid je vektor kolmý k povrchu v každém místě, tak je rozdíl nějakých 200 metrů. Takže gravitační pole není všude konstantní. No a já, když si tady vykreslím za A teda geoid a potom reálný tvar zeměkoule, tak vidím, že ta naše zeměkoule je jakýsi bramboroid, který je ve vesmíru, pluje vesmírem a když já se potom podívám a vynesu si tam ty rozdíly výškový mezi geoidem a elipsoidem, tak vidím, jak se ty rozdíly potom promítají do té zeměkoule. No a my máme nějaký gravitační animálie, odchylky, a z toho se zase dá vykreslit graf. A ty gravitační anomálie se vyjadřují v jednotce 1 gal, což je teda 0,01 zrychlení metry za sekundu na druhou. A ještě když se podívám na zeměkouli, a ta naše zeměkoule teda rotuje, kde tady někde je rovník, tak já vidím, že na tom rovníku je moje gravitační pole nejnižší a postupně, jak se dostávám k pólu, tak to gravitační pole je tam nejvyšší. A ten rozdíl tady vlastně tvoří, tak to tvoří 1, 2, 3, 4, 5. Takže to tvoří 5 galů. Asi 5 galů mezi rovníkem a pólem. A je to jenom v závislosti na tom, jak se naše země otáčí. A ta křivka tady je teda nějaká ideální křivka, která souvisí s tím, že se pohybujeme po kruhové ploše z pólu tady k rovníku. A tohle to všechno platí pro nebo pro to, že stojíme na Zemi a v případě, že se dostáváme do nějakých větších výšek, tak to gravitační pole zase klesá a klesá nám vlastně s výškou nad terénem. A tohle je něco, co zase známe ze základní fyziky. Tak, naše zeměkoule jako reálný tvar a tady dole je zeměkoule jako ideální koule s tím, že tam jsou vynesený ty jednotlivé odchylky, galy, který
jsou způsobený tím materiálem v tom daném místě. Takže já vidím tu ideální kouli a tady vidím, že ty odchylky mi tady vytvářejí nějaký extrémy. A ty extrémy jsou lokální a většinou ty extrémy jsou v místech, kde je nějaký pohoří. Oceány, nic moc, ale jakmile je tam nějaký ostrov, tak je tam zase teda nějaká odchylka. Takže tohle jsou lokální anomálie vynesené na ideální kruhovou sférickou zeměkouli. No a existuje něco, čemu se říká gravitační model. Ten gravitační model je každý rok aktualizovaný a já zase mám tady vynesený galy a vidím, že ty odchylky kopírujou zase velký pohoří, takže tady mám někde Andy, tady jsou někde Himaláje, tady jsou někde hory v Evropě a tak dál a tak podobně. Takže tohle jsou teda gravitační anomálie. Gravitační anomálie a vektor pro Českou republiku v Evropě tady, tak já vidím, že ani u nás ten vektor není úplně vedoucí do středu země, ale je tak trošku posunutý. Takže já tady vidím, že mám nějaký komponenty, komponent dolů, komponent v západním směru a komponent v jižním směru. A vidím, že tyhle čísla nejsou nulový. Takže ten vektor je nakloněný tady nějakým směrem a to číslo 9,81, který jsme se učili, tak teda platí pro naši Českou republiku. V tomhle toolu je možný si najít jiný země a podívat se, jak ten vektor v tom daném místě do té země vstupuje. No a ten náš senzor zrychlení, tak my už víme, že to je nějaká hmota na nějakých pružinkách a v případě, že ten můj vektor gravitačního pole působí takhle dolů, tak ten senzor neukazuje nic, ale jakmile to nakloním, tak ta jedna pružinka se natáhne, druhá se smrští a najednou mi ten senzor ukáže nějaké zrychlení. Ideálně, aby v tom gravitačním poli to ukázalo 1G. A my už teda víme, že to 1G není to jedno číslo, ale souvisí s tím, jaký je daná intenzita toho gravitačního pole v tom daném místě. Takže to 1G je to lokální zrychlení dělený nějakou lokální konstantou. A ty naše senzory, které my známe, tak to bylo teda nějaký kyvadlo, potom piezoelektrický akcelerometr, to znamená ten Q-Flex od firmy Honeywell, o kterém jsme si bavili. A potom jsou různý další principy, většinou MEMS senzorů, které dokáží gravitační pole měřit. No a k čemu ten senzor my můžeme použít? A tohle je obecný princip těch našich laboratorních úloh. Tak my můžeme použít akcelerometr pro získání náklonů, potom můžeme použít magnetický senzor a budeme z toho mít kompas. A ten magnetický senzor, jak jsme si řekli, tak ten magnetický senzor měří vektor magnetického pole. A to magnetické pole, v případě, že ten senzor naklopím, tak ta hodnota z toho senzoru se rozloží do těch 3 os trošku jiným způsobem. Takže já potřebuji vědět, jak je ten můj senzor natočený. A jakmile tohle budu vědět, že ten můj senzor je natočený určitým způsobem, tak já můžu tu informaci o tom natočení použít k tomu, abych transformoval data z těch 3 os magnetometrů a potom z nich teda vypočítal tady z akcelerometru pitch a roll a z toho magnetického senzoru ten pravý heading, který mě zajímá. No a obecně, když já se podívám na jakýkoliv senzor, může to být senzor zrychlení, magnetického pole, cokoliv, tak já ten můj senzor můžu přesvědčit k tomu, aby mi začal poskytovat informace o té
dané veličině. Takže já mám tu vstupní veličinu. Ta moje vstupní veličina, teď si řekneme nějaký senzor, a ten senzor bude třeba teda magnetometr, jednoosý magnetometr. Takže já mám magnetometr a ten magnetometr vystavuju vektoru magnetického pole. A ten můj senzor, magnetometr, má nějakou osu citlivosti. Ta osa citlivosti bude v tomhle případě tímhle tím směrem. Takže teď, když je ten senzor orientovaný tímhle tím směrem, tak mi ukazuje nulu. Jakmile já bych ten senzor vzal, použil a otočil ho tímhle tím směrem, tak citlivost je vlastně proti tomu vektoru, takže tady bude hodnota minus maximum a tady by to byla zase 0 a tady by ta hodnota byla plus maximum. Takže v závislosti na tom natočení, který já jsem teď tady dělal, takže já jsem to takhle otáčel, tak tady mám otočení. Tady mám tu hodnotu, tady mám to měření magnetické pole a my jsme začali v nějaký ose 0, potom jsme s tím začali otáčet, takže my jsme vlastně začali tak, že ten náš senzor byl takhle, takže to je osa 0, potom jsme si ho otočili tímhle tím způsobem, takže jsme se dostali do minus maxima. Takže jsme se dostali nějakého minus maxima, takže ono to vlastně začalo vytvářet nějaký sinus. Tak, pak jsme se dostali zase do nuly a zase jsme se dostali do nějakého plus maxima a zase jsme se dostali do nuly. A tohle jsou mezipolohy, které já nastavuju na tom mým jednoosým senzoru. Takže já jsem tam nastavil 0 stupňů, potom jsem ho otočil na minus 45 tady, minus 90 a tak dál. A až jsem z toho vykreslil takovejhle graf. Takže tady je úhel natočení, otočení a tady je teda měřená hodnota. No a ta moje měřená hodnota v každém tom místě, každý ten vzorek, my už víme, že každý ten vzorek pro to každé místo bude nějakým způsobem někde jinde, protože tohle měření, který tady je, má nějaký statistický parametry. A my už víme, že to měření má nějaký statistický průměr a potom má to měření nějaký rozložení těch hodnot. Většinou u takovýchhle měření je to nějaký normální rozložení. To znamená, že já jsem k tomu schopný říct něco o hodnotě sigma. A v současné chvíli mě teda zajímá průměr a ten průměr já se tady vynesu, proložím ho, nebo propojím ty jednotlivé body a dostanu z toho teda nějakou přechodovou charakteristiku. Tenhle ten senzor uvnitř je vytvořený nějakým způsobem a to, jak je vytvořený, tak mi vlastně ten magnetický vektor, který tady mám, přenáší na nějakou hodnotu, převádí na nějakou hodnotu, na nějaké číslo. A to číslo může jít třeba od, řekněme, minus 200 nebo minus 300 do nějakých 200 hodnot. A tyhle jednotky jsou jednotky, které jsou poplatné tomu senzoru. A já potřebuju tyhle čísla, které odpovídají tomu, té vnitřní struktuře toho senzoru, nějakým způsobem převést do řeči fyziků a převést to na jednotky, kterým je rozumět, kterým ty lidi jsou schopní komunikovat. No a to udělám tak, že to nějakým způsobem přepočtu. A ještě teda tady vidím, že ta moje hodnota je posunutá, takže ten střed by měl být tady někde je 0. A ta moje hodnota tady mezi minusovou maximální a plusovou maximální hodnotou je nějakým způsobem posunutá. Což může být způsobený tím magnetickým polem, anebo to může být způsobený tím, že ten senzor má vevnitř nějaký problémy a je tam na ten měřený signál superponovaný vnitřní posun. Takže já musím vědět, co měřím a jakým způsobem se vyrovnat tady s tou střední hodnotou.
Takže já mám střední hodnotu tady z těch měření a potom mám střední hodnotu z těch vynesených průběhů, které odpovídají jednotlivým natočením, což je ten vlastně nový průběh, který jsem vygeneroval z těch jednotlivých odměrů. No ale k čemu se snažím tady dostat je, že já mám nějakou korekční rovnici. Takže já mám tady nějaký y měřený a tady mám teda magnetický pole, což je y magnetický, což je to, k čemu se chci dostat. Takže já budu mít to moje y měřený a tady dám, nebo odečtu od toho měření offset, abych získal hodnotu, která není posunutá. A potom to vynásobím nějakou konstantou k, abych z těch hodnot, které tady mám, minus 200 až 200, dostal tu správnou hodnotu v jednotkách, které potřebuju ke komunikaci s ostatními lidmi. Takže tady mám y magnetometr se rovná nějaká konstanta. A ta konstanta mi udělá to, tady by to byla konstanta třeba 1 děleno s tém, abych já z toho získal hodnoty od minus 3 do 2. Takže to může být třeba 1 děleno s tém. Y měření je tady to moje, co jsem změřil. Takže tam bude třeba minus 300 a offset tady bude minus třeba 50. Plus 50. Takže najednou z toho mýho čísla tady minus 300 se mi stane 300 plus 50, teda minus 300 plus 50 a já tady budu mít teda minus 250 děleno s tém, tak z toho mi vyjde, že tam je nějakých minus 2,5. Takže to je moje kalibrace potom z jednotek toho senzoru do jednotek toho fyzikálních, které odpovídají tomu vektoru. No a já vlastně, když tohle to udělám, tak si k tomu svýmu grafu, který tady mám, udělám vlastně jinou osu. A ta jiná osa bude taková, že vlastně na tom grafu já potom uvidím to, že tady budu mít 0, tady budu mít nějaký 2,5 a tady budu mít minus 2,5 těch jednotek fyzikálních, které odpovídají tomu senzoru. A všechno tohle souvisí s typem toho senzoru a s jednotkama, který ten senzor potom ve výsledku měří. A jelikož já se bavím o senzorech, které jsou 3 osí, tak já to můžu přepsat do takovýchhle matic. A mám teda ten můj měřený vektor, kde jsou složky x, y a z. Potom tohle je matice konstant, který nějakým způsobem řeší zarovnání jednotlivých os mezi sebou. Takže to je nějaká misalignment matrix. A potom je tady BIOS, což je ten scale faktor, což je tady to K, který já používám pro přenásobení těch hodnot z jednotek senzorů do hodnot fyzikálních. Takže to jsou tyhle scale faktory a potom mám teda ten měřený vektor, to, co získám z toho senzoru, minus offset v těch jednotlivých osách. A tohle to přesně, já bych byl rád, aby vy jste dokázali z těch jednotlivých datových průběhů, který máte k dispozici jako soubory, získat. A byli jste schopní z toho udělat kalibraci pro akcelerometr. A ta kalibrace pro akcelerometr je tady úloha akcelerometr. Takže je tam přesně řečeno, co se má s těmi daty udělat, aby člověk získal kalibraci akcelerometru. A proto, abych já získal kalibraci akcelerometru, tak já vlastně vezmu tu kostičku. A tu kostičku nebo ten senzor postavím na stůl a to, co mě zajímá, je vektor gravitačního pole, který působí tímhle tím směrem. A jelikož já tu gravitaci, můj senzor, tu gravitaci já nedokážu přesvědčit k tomu, aby se mnou spolupracovala, takže ta gravitace si pořád bude ukazovat tím jedním směrem. Takže já ten můj senzor potom vezmu a já ho potom otočím. Takže já ho potom otočím takhle o 180 stupňů, což znamená, že ten senzor, který je vevnitř, najednou bude měřit opačnou hodnotu. Takže já budu měřit plus G a minus G.
No a potom tohle všechno udělám pro všechny 3 osy. Takže mám tady jednu osu, druhou osu, tady mám zase jednu osu a druhou osu a ještě to otočím potom o dalších 90 stupňů, ale vlastně takhle do obrazovky. Takže takhle to tady jakoby otočím do obrazovky, abych měl všechny ty 3 osy. No a jakmile já mám všechny tyhle hodnoty, tak z toho senzoru zrychlení pro tu úlohu akcelerometru já budu mít hodnoty plus G, minus G a budu ty hodnoty mít vlastně tady a tady, což je jedno měření, druhé měření. A já teda vím, že tyhle hodnoty, které mi ten senzor poskytuje, musí být 1G a minus 1G. Takže já ty hodnoty můžu přepočítat podle tohohle z toho vzorce. Tam potom ale nebude magnetometr, ale bude tam akcelerometr. Tak můžu použít tenhle ten vzorec, který tady mám, bez těch hodnot. To byl příklad tamhle nahoře, takže to se mě teď netýká. Můžu použít ten vzorec a tenhle ten vzorec já použiju k tomu, že si do něho zadám měření, což je vlastně tohleto. Vypočítám si offset, ten získám tím, že udělám rozdíl mezi, nebo sečtu tuhle hodnotu a tuhle hodnotu, respektive odečtu, podělím 2 a získám teda offset. A ten scale faktor najdu tak, že tady si najdu vlastně hodnotu, která odpovídá tomu rozdílu mezi 1G a tou hodnotou, kterou já tady měřím. Takže to bude moje kalibrace pro část tady akcelerometr. A když se vrátíme do té prezentace, tak ten zápis je možný teda provést nějakým maticovým způsobem. Úhlech jsme se bavili, pitch, roll a jo. Orientace os, jak jsou řešený. Potom teda maticový zápis, že ta matice většinou má nějaký 2 indexy a ten dolní je teda odkud transformuju a kam transformuju. A jakmile já řeším nějakou rotaci v prostoru, tak mám rotace v těch jednotlivých osách a k tomu teda používám nějaký matice, které popisují tu jednotlivou rotaci. Takže já mám tady rotaci z navigační soustavy do mojeho kurzu a proto použiju vlastně tenhle ten maticový zápis. A v případě, že mám teda rotaci z té mé navigační roviny do body soustavy v nějaký sekvenci, tak tu sekvenci můžu tím způsobem dát za sebe a vyjde mi z toho to, co už jsme zase viděli, ta directional cosine matrix, která teda potom vypadá tímhletím způsobem. MATLAB vám umožní to poměrně jednoduše dát dohromady. V případě, že máte symbolický toolbox, tak si můžete zadefinovat ty jednotlivý proměnný, udělat si matici, která odpovídá vlastně tomu zápisu a jenom potom zavolat evaluaci té rovnice nebo té matice a ono vám to vyplivne celou tu transformační matici. Takže klíč tady je symbolický toolbox. A potom já teda můžu zase zpětně z těch hodnot, kterými měří ten můj senzor, vypočítat ty jednotlivé složky G, z těch jednotlivých složek zrychlení vypočítat náklony v těch jednotlivých osách. Takže akcelerometr je jedna část toho měření. V případě, že potom ten magnetometr, teda ten akcelerometr mám a mám z toho teda hodnoty pitch a roll, tak já můžu použít tyhle hodnoty náklonů na data ze senzoru magnetického pole a transformovat si ty měření, který mám v body soustavě toho senzoru, do mé navigační soustavy. A to udělám tím vzorcem, který teda vychází z té DCM matice. Takže mám tady úhly náklonu a sklonu a ty teda do toho výpočtu potom teda použiju. No a já to můžu udělat i tak, že si vlastně vezmu ty jednotlivé složky, které mám už tady někde nahoře zadefinované, ty jednotlivé rotace,
a potom teda použiju nějaký inverzní obrazy k nim, ty inverzní matice. Takže já použiju tu rotaci z navigační do body soustavy, ale protože to je inverzní, tak je to navigační, tak je to teda rotace z body soustavy do navigační. A tady se zadám data, které jsem změřil z toho magnetometru, ty jsou kalibrovaný a dostávám z toho data, které jsou potom v navigační soustavě. A tohle jsou potom ty složky, které já můžu využít pro výpočet kurzu. A kurz je to, co mě vlastně na tomhle systému nezávislého magnetometru potom zajímá. Takže tohle řešení je potom to, co dělá tady laboratorní úloha nezávislý magnetometr. No a takže akcelerometr, jak to teda vypadá, když ty 3 poslední úlohy, které máme tady definované, tak vlastně se zabývají akcelerometrem. Ten akcelerometr, k němu je potřeba odvodit chybový model. Z toho akcelerometru potom získám náklony, pitch a roll a to mi z toho vypadne ven. A potom mám teda magnetometr, který zase k tomu magnetometru potřebuji udělat chybový model. Mám k tomu čtení toho magnetického pole a z toho mi potom na výstupu ještě na základě těch údajů pitch a roll vypadne kurz. A to je popis těch našich laboratorních úloh s tím teda, že využití akcelerometru a zrychlení, gravitačního zrychlení ve vesmíru může být i takový, že já mám třeba stabilizované satelity a ty teda mají někde nějakou váhu a gravitační pole mi vlastně udržuje ten satelit v jedné orientaci. No a abych já se dostal ze Země, tak potřebuji překonat nějaké rychlosti a potom ta odstředivá síla bude taková, abych já dokázal tu Zemi opustit. Takže my známe tady nějaké naše základní rychlosti V1, V2 a V3, které jsou teda specifikované tak, že buď udržíme nějaký orbit nad Zemí, nebo že jsme schopni teda tu Zemi opustit, a nebo že dokážeme dokonce opustit náš solární systém. No, jak je to gravitační pole měření, tak já si můžu představit, že někde ve vesmíru, tady podle toho obrázku, jsou dva satelity. Ty satelity takhle mezi sebou vidějí jeden druhýho, dokážou měřit vzdálenost mezi sebou. A jak obíhá kolem té země koule, tak ta vzdálenost se, jakmile ten první satelit přiblíží k nějaké oblasti s vyšší gravitací, tak on vlastně zrychlí. A jakmile on potom přes tu oblast přiletí, tak ho to drží zpátky, takže zpomaluje. Když to ten druhý, který tam teprve přilítá, tak zrychluje. Takže se tam mění ta vzdálenost mezi nima. A na základě toho potom a zpracování těch dat je aktualizovaný model gravitačního pole. No a ten experiment se teda jmenuje GRACE a je to experiment univerzity v Texasu. 2 satelity, které letí ve formaci a měří lokální změny gravitačního pole a teda updateují ten gravitační model. No a to bychom měli probranou tu prezentaci, která souvisí tady s gravitačním polem. Tak jsou tady nějaké otázky. Gravitační pole, jak popisujeme gravitační pole, takže na začátku prezentace, co to je geoid, co to je chybový senzor, chybový model senzoru, jak je vlastně designovaný ten elektronický kompas, co tam je za komponenty a jak je dosažená independence, teda nezávislost toho magnetometru na úhlech natočení. A potom je tady otázka, jak já zjistím, že ta moje iniciální měřící jednotka je v nějakým ustáleném stavu. No a to můžu teda zjistit tím, že já vypočítám velikost vektoru. To znamená, že když udělám x na druhou plus y na druhou plus z na druhou, to jsou ty jednotlivé osy toho měření, tak bych měl získat vlastně ve výsledku 1G velikost vektoru. V případě, že to číslo není 1G, tak mám buď někde chybu, nebo celá ta iniciální měřící jednotka něco měří a ten můj systém se pohybuje v prostoru. Tak, to by bylo ke
gravitačnímu poli a ještě si projedeme magnetické pole. A to magnetické pole je vlastně generovaný většinou nějakým buď permanentním, anebo elektronickým magnetem. Permanentní znamená, že je vnitřní struktura organizovaná tak, že ty magnetické domény v každém atomu jsou zarovnaný jedním směrem a to teda znamená, že to magnetické pole se potom sčítá a jakmile se sčítá, tak to znamená, že roste a vytváří mi teda nějaký většinou dipol, který má severní a jižní pól a z toho severního do jižního pólu vedou nějaký siločáry. Elektromagnet funguje na základě elektrického proudu, který prochází nějakou cívkou většinou a víme třeba z transformátoru, že to závisí na počtu závitů, který ten transformátor potom má. Obecně prostředí nějakým způsobem ovlivňuje přenos toho magnetického pole. Takže máme materiály, které to magnetické pole utlumí, materiály, které ho posílí. A tohle, ta konstanta toho prostředí je permeabilita. A označujeme ji teda jako μ. No a dipol je něco, co jste si asi kreslili v základní fyzice. Takže já si tady půjčím tohleto kreslení a dipol já můžu nakreslit jako nějaký objekt. A ten objekt teda je složený z materiálu, který má ty jednotlivé magnetické domény orientovaný jedním směrem. Takže já, když si tady nakreslím teda ten jeden směr, tak ten jeden směr je tady vlastně tímhle způsobem rozkopírovaný. Takže ty magnetické domény působí všechny jedním směrem. Takže mi to vytváří obrovskou sílu potom, která závisí na tom daném magnetu. A ten můj daný magnet mi tady potom vytváří nějaký severní pól a jižní pól. Takže ty siločáry potom půjdou nějakým takovýmhle způsobem. Tak ty siločáry, oni nepůjdou jenom z toho konce, ale oni budou i nějakým způsobem takhle orientovaný. A tady v tom bodě to bude vypadat nějakým takovýmhle způsobem. Takže potom v případě, že my jsme Česká republika, která je na nějaký sféře, která je v prostoru, já si zkusím vzít jinou barvu, tak tady bude Česká republika v prostoru a proto my vlastně máme ten náš vektor, který je někde tady, toho gravitačního pole, tady se mi to úplně nepovedlo, tady by to bylo nějaký 90 stupňů. Takže potom v závislosti na tom, kde se nacházíme, tak potom ten vektor, který vstupuje do té země, tak má nějaký úhel, pod kterým vstupuje do té dané tečny k povrchu v tom daném místě. A pro Českou republiku je to teda nějakých asi 60 stupňů. No a tomu, že ten materiál má nějaký severní a jižní pól, tak ono to vlastně tvoří dipol. A ten dipol je charakteristický tím, že má nějakou délku L. A čím větší ta délka je, tak tím větší já mám diferenci mezi tím jižním a severním pólem. A je pro mě potom jednodušší ten magnet orientovat v nějakým externím poli. Takže to je teda dipol. Magnetický pole definovaný jako Tesla nebo intenzita pole, jak to souvisí mezi sebou, přepočty, vlastnosti materiálů a potom mám něco, čemu se říká magnetický moment a to je právě to, co souvisí s tím dipolem. Takže já mám tady nějakou vzdálenost L v metrech a teda rozdíl nebo délka tohohle z toho, ty vzdálenosti mezi severním a jižním polem mi souvisí s tím, jak moc je ten materiál tady silný. A mám tady
potom, řekněme, nějaký externí pole. A to externí pole mi vytváří takový moment, který souvisí vlastně s kvadrátem té vzdálenosti a s nějakou intenzitou toho pole. Takže to je můj magnetický moment. Čím větší ten magnetický moment je, tak tím větší síla je potom mezi tím externí pole a tím polem, který je generovaný na tom mým dipólu. A jakmile se tyhle dvě pole dostanou takhle do blízkosti, tak potom, protože ten severní a jižní pól mi tady vytváří nějaký jiný vektor, takže já si tady nakreslím, zkusím si nakreslit jiný vektor. Takže tohle je vektor, který mi vytváří tady ten můj systém. Ten vektor, který mi tady působí externě, tak mi působí tady v tom případě kolmo. Takže já tady mám nějaký úhel mezi tím externím polem a tím generovaným polem. A na základě toho, jak velký je ten úhel a jak velká je tady vzdálenost mezi severním a jižním pólem a intenzita toho magnetu, tak mi tam vznikne síla, která se mi bude snažit ten vektor obrátit do směru toho externího pole. Takže tyhle dva vektory se budou snažit zarovnat. Takže to je obecná vlastnost magnetu a víceméně je to princip kompasu. Takže ta střenka, která tam ukazuje, tak se zarovnává s nějakým externím magnetickým polem. Takže dva magnety se snaží orientovat ty svoje severní a jižní póly svýho dipólu do jedné rovině. Takže ty samé póly se odpuzují a rozdílné póly se přitahují. Země, naše planeta, tak je nějaký sférický objekt. Už jsme si řekli, že je to nějaký bramboroid, který letí vesmírem a my máme tady nějakou osu rotace definovanou jako geografický sever a geografický jižní pól. Zase víme, že máme různé koordinační rámy, osy, v kterých počítáme různé naše vyjádření okolního prostředí. A na základě toho já můžu vlastně vyjadřovat polohu v osách x, y a z, což je nějaký ortogonální souřadný systém. Takže já můžu kreslit takhle x, y a z, x, y a z, anebo teda to můžu vyjadřovat v nějakých složkách latitud, longitud a height. Takže latitud je nějaký ten úhel, takže tohle je latitud. Potom longitud by bylo nějaké otočení tady do bodu, který by byl třeba tady, tak to by bylo longitud a height je potom výška tady nad terénem. No, ale stejně to potom můžu převádět nebo přepočítávat mezi souřadnou soustavou x, y a z, anebo latitud, longitud a height. Takže Praha je na nějaký zeměpisný šířce 50, longitud, posun od Greenwiche je 15 stupňů, výška nad terénem je 0. To samé, když já potom předám do souřadnic x, y a z, tak dostanu nějaký takovýhle číslo. A ten náš problém, který my máme, je, kde je vlastně to centrum Země. Takže já mám několik definicí: geoid, elipsoid, reálný povrch a úplně přesně nevím, k čemu tu referenci vzít. No, v případě, že já nastavím latitud, longitud a height do 0, tak se dostanu vlastně do tohle z toho bodu, tak mám LLH, latitud, longitud a height, tak se potom dostanu do bodu, kdy mám tady 0, longitud je taky 0, takže jsem tady na té ose, height je taky 0, takže jsem na rovníku někde a na úrovni Greenwiche, Greenwich je někde tady a vlastně mám tady vyjádřenou jenom tu osu x. Takže v té ose x bych měl dostat poloměr Země, což je teda nějakých 6378, což je mnemotechnická pomůcka šetři se osle. 6378. Naše Země se skládá z několika částí a těch několik částí, které my v té naší Zemi máme,
tak oni nám tvoří několik vrstev. Ta střední vrstva, tak to je nějaký žhavý jádro, takže tady v tom žhavém jádře, tak tam jsou různý materiály, které jsou teda rozžhavený tak, že jsou v tekutém stavu. A tyhle materiály postupně k povrchu vychládají a tvoří nějaký další shluky. A ty shluky třeba tvoří nějaký cesty. A ta cesta, která se tam vytváří dál, tak třeba povede nějakým jiným způsobem takhle. A tohle je teda jádro Země, který postupně přechází do nějakého pevného materiálu. A potom máme někde pod povrchem, máme zase materiály, které se z toho jádra dostávají ven pod povrch. Na tom povrchu teda plavou ty naše tektonické desky. A já se snažím najít kolečko a potom teda na tom povrchu my žijeme. S tím teda, že někde tady máme ještě pod povrchem žhavou lávu, která teda občas vyplave na povrch a je z toho nějaká katastrofa typu Island, spousta prachu a zakázaná letecká doprava. Takže to jsou potom ty prachové částice, které putují kolem Země a znemožňují lítání. No ale to, k čemu se snažím dostat, je, že jak se nám ta naše Země otáčí nějakým způsobem, tak některé ty části jsou unášené se Zemí, některé ty části jsou těžší, takže jsou trošku zpoždění. A nám se tam vytváří takové řeky a tím, jak se ta Země celá otáčí, tak se tam vytváří něco, čemu se říká dynamo efekt. A ten dynamo efekt potom teda znamená, že dynamo efekt znamená, že se nám tady generuje nějaký elektrický proud a ten elektrický proud nám vytváří, protože tady vidíme ty jednotlivé siločáry, tak nám vytváří, nebo ty vodiče, tak nám vytváří magnetické pole. Takže to naše magnetické pole, které tady potom vzniká, přes nějaký severní a jižní pól, tak nám začne vytvářet nějaký siločáry takhle. No a tady to teda funguje tímhle tím způsobem. A my víme, že jsme někde na úrovni České republiky, takže tady někde bude těch 60 stupňů takhle, který odpovídají tomu, jak to magnetické pole vstupuje do Země na naší úrovni, která je tady latitud asi 50 stupňů. Takže dynamo efekt a generování teda toho magnetického pole. To naše magnetické pole je pole, který je bohužel oproti tomu geografickému té geografické lokaci posunutý kousek, takže není to přesně zarovnaný s tím naším geografickým pólem. A je tam nějaký rozdíl, který teda je rozdíl mezi tím magnetickým polem a tím pólem, který je definovaný vlastně osou rotace Země. A ten rozdíl je asi 11 stupňů s tím, že ty póly teda cestují. A to cestování teda vypadá, tady je záznam od roku 1996, od roku 1900 do roku 1996 a je vidět teda, že ten pól cestuje v nějakých kruzích a postupně ta střední hodnota teda cestuje tím způsobem. Magnetické pole a jeho rozklad já můžu definovat několika způsoby, ale to, co používám nejvíc, je rozklad tady podle toho obrázku. Takže já si tady půjčím obrázek.
natočím si obrázek. Tak já tady vidím, že ten můj obrázek má tady totální intenzitu toho pole. Takže tohle je vlastně ten vektor toho pole, jak vstupuje do země koule, což je to F tady. A ten můj senzor, který já mám k dispozici, tak on má nějaký 3 osy. Má nějakou osu X, Y tady a Z. A tohleto, ty 3 osy, ty zelený, tak to je to, jak je konstruovaný ten můj senzor, který má tady v těch 3 osách nějaký senzorové elementy, které jsou citlivé na magnetické pole. No a abych já dokázal vyjádřit směr, kterým já se pohybuju, tak mám teda heading, což je rozdíl tady mezi mojí osou X a potom osou toho mýho senzoru. No a potom já můžu tu stejnou notaci, kterou tady mám, tak použít ještě pro vyjádření rozdílu mezi tím geografickým pólem a mezi magnetickým severním pólem. A v tom případě mi tady najednou vznikají nějaký úhly. A ty úhly už jsou definovaný tak, že ten jeden, tomu se říká deviace, což je teda rozdíl mezi kurzem k geografickému severnímu pólu a magnetickému severnímu pólu. A potom v tom daném místě, kde to měřím, tak mám hodnotu inklinace a ta hodnota inklinace je rozdíl mezi tím totálním vektorem a vlastně směrem té horizontální složky. Takže ta inklinace tady pro naší polohu je 60 stupňů pro Českou republiku a deviace, to si teď nejsem úplně jistý, tam budou nějaký 4 stupně třeba. Takže popis teda toho vektoru magnetického pole. Tak, to magnetické pole má nějaké charakteristické hodnoty, které se teda mění od nějakých 25 000 do 65 000 nanotesla. S tím, že my si teda dokážeme říct, že nejvíc to asi bude na polech. A to z toho důvodu, že my víme, že to pole se chová tímhle tím způsobem. Takže ty siločáry, které tady běžejí, tak oni vlastně běžejí tímhle tím způsobem. A to jsem tak až dolů. A vlastně těch siločár, který běžejí tady v téhle ploše, je víc. Takže tady to magnetické pole bude větší. A tady na polech bude to, protože ty siločáry jsou daleko od sebe, tak tady bude menší. Takže ty hodnoty 25 000 nanotesla souvisejí s rovníkem a ty hodnoty 65 souvisejí s pólem. A tady jsou vytvářený izobary. Ty izobary vlastně spojují oblasti se stejnou intenzitou toho magnetického pole. A já tady vidím, že to magnetické pole má takovýhle chování. Takže se určuje oblast, který se říká jihoamerická magnetická anomálie a to je teda jakási oblast poměrně malý intenzity toho magnetického pole. No a já když si tady dám na osu několik různých zařízení, tak já najednou vidím, že mám nějaký senzory, ty senzory mají určitou přesnost a já tady vidím, že mám intenzitu magnetického pole Země, potom rozlišení toho mýho senzoru má buď tady 1 stupeň, anebo 4 stupně. A pro ty 4 stupně rozlišení já jsem schopný snímat to totální pole, proto 1 stupeň rozlišení už já jsem schopný určovat tu horizontální složku toho pole.
A my víme, že ta horizontální složka teda je menší, protože ten rozklad vypadá tímhle tím způsobem, takže ta horizontální složka je nějaká část toho totálního vektoru. A já proto, abych dokázal tu horizontální složku určit, respektive kurz toho mého letadla, tak potřebuji mít co největší rozlišení toho senzoru. No a když já se podívám na tu osu, tak vidím, že Gauss a Tesla jsou jednotky, které jsou vzájemně zaměnitelné, jenom teda je to jiný princip, jiný vyjádření. A vidím, že to moje magnetické pole má určitou intenzitu, ale taky vidím, že nějaký magnet, který je třeba v repráčku, tak ten magnet má mnohem větší intenzitu toho pole, než je moje geomagnetické pole Země. Takže jakmile já jsem v blízkosti nějakého toho repráčku, tak to geomagnetické pole Země je úplně zastíněný tím lokálním polem toho magnetu, takže tam došlo k nějakému rušení. Takže zase spousta různých filmů katastrofických, že někdo přinesl magnet ke kompasu a potom ten zařízení změnilo směr, narazilo do skály a neštěstí byl na světě. Takže to je intenzita pole, jihoamerická anomálie, severní pól, jižní pól. V případě, že já si vynesu deklinaci, a deklinace je rozdíl mezi geografickým severem a magnetickým severem. A vynesu si ty rozdíly, tak zase dokážu najít nějaký čáry, kde ten rozdíl je minimální. Ale pro nás, tady když se podíváme, tak tady je 10, tady je 0, takže to je 2,5, 5, tak někde tady pro nás by to bylo něco kolem 2,5 stupně deklinace pro tu naší polohu. Tak, no a Amerikou teda prochází nějaká část s nulovou deklinací a tady teda zase vidíme nějakou část s nulovou deklinací. Inklinace, my bychom řekli, že ta inklinace podle toho našeho obrázku by měla být nulová na pólu, protože tady ten vektor jde přesně jakoby v tečném směru s povrchem. A ono to tak bohužel není a my vidíme, že ta inklinace má zase nějaký průběh, který není úplně rovná přímka. Očekávali bychom, že to bude rovná přímka, což teda bohužel není. A pro nás ta inklinace, když já se tady podívám, tak máme tady 60 stupňů, takže pro tu Evropu to bude někde 65 stupňů, 60 a ta malá čára je kolik? Nedokážu říct, 60, tady to bude 80 a těch čár je tam kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže jich je tam 10. Takže to bude po 2 stupních, 60, 2, 4, 6, asi 66 stupňů pro Českou republiku. Je k dispozici něco, čemu se říká World Magnetic Model a tenhle ten model je jeden ze způsobů reprezentace magnetického pole Země s tím, že tenhle ten má tu výhodu, že je každý rok aktualizovaný. A je to teda soubor, který nějakým způsobem popisuje ty lokální problémy, které souvisejí s tím, že mám různý materiály, kterými zastíňují to geomagneticky definované pole a tím pádem mi tam vznikají nějaké lokální deviace. Takže ideálně podle nějakého standardního výpočtového modelu by to mělo vypadat takhle, že mám krásné přechody a na základě toho, že vím, kde jsem, tak vím, jaký je tam pole, to můžu použít pro výpočty, ale ono v reálném světě to vypadá tak, že já jsem schopný získat nějaký model a reprezentaci toho lokálního prostředí, který má i ty lokální tady problémy a deviace. No ale potom, když bych šel ještě do většího detailu, tak najednou zjišťuju, že to magnetické pole se v těch daných oblastech chová ještě mnohem rozdílněji a že ty problémy, které tam jsou, problém je to pro můj kompas, tak jsou mnohem větší, než já z toho standardního modelu vidím. Takže tyhle ty problémy já bych potřeboval všechny znát, abych byl schopný správně přepočítávat ty měřené data z mýho senzoru na správný kurz toho mýho zařízení.
No a ten výpočtový model já si můžu představit tak, že mám tady nějakou totální intenzitu toho pole rozloženou na složky, které jsou v jednotlivých částech, latitud, longitud a height pro to dané místo a potom tady vidím, že mám teda rozklad těch jednotlivých komponent a ty jednotlivé komponenty BR a BFI si můžu představit, že tady mám latitud a longitud a to teda, co já tady mám ten rozklad, tak v případě, že se tam dodám někde 90 stupňů, tak já tady budu vidět, že si tam můžu dodat teda 90 stupňů, anebo si tam můžu dodat 0. 90 stupňů bude znamenat, že to je pól. To bude asi znamenat, že to je pól. Takže když já si tam dodám za phi 90 stupňů, tak mi tady vyjde jednička a mám tady 2x μ děleno 4πr na třetí. V případě, že já si tady dodám, pro kosinus mi tam vyjde 0 a pro sinus mi tady vyjde, takže ještě jednou. Já si tady dodám 0, což znamená, že jsem na pólu. Jakmile tady mi tam vyjde pól, tak mi tady vyjde sinus 0 je 0. Takže tohleto phi je latitud. A v případě, že já si tam zadám, a teď jsem se do toho zamotal, tak ještě jednou. Ctrl A, to smažem. A zadáme si tam teda B, tak zeměkouli, tak tady je 0, tady bude 90, takže pro 0 já tam mám kosinus 0 je jednička, takže bych tam měl 2 v té jedné složce R, tady pro phi bych tam měl 0 by znamenalo, že sinus 0 je 0, takže tady by bylo 0, tohle je 2k a ta složka v té ose longitud je nulová, protože ten můj vektor toho pole jde buď tímhle směrem, anebo tímhle směrem. Takže ten směr vlastně tady je pořád nulový. Takže mám tady 2k a 0k. A to znamená teda, tak ještě jednou, my se k tomu nakonec dostaneme, že mám zeměkouli a my jsme si řekli, že intenzita tady na pólech je nějakých 25 000 nanotesla a tady teda na rovníku a na pólu je to nějakých 65 000 nanotesla, takže tady to musí být dvojnásobek než tady. Takže já se to tady do toho dosadím a dosadím si tam latitud a longitud, tak bych na těch pólech měl získat dvojnásobnou hodnotu. Takže 0 stupňů potom bude znamenat, že jsem tady, takže já tam získám 2k. To k je tady to μ 4πr na třetí. A potom teda pro ten pól bych získal vlastně tu nulovou složku. Tak, jsem se do toho zamotal, ale doufám, že ten význam je nějakým způsobem jasný. Tady je to dokonce vyjádření, akorát teda to má nějaký problémy s formátováním. Takže jo, takže tady je to vidět, že na pólu mám tu jednu složku nulovou, ta druhá složka je teda nějaká konstanta a potom je tady vidět, že na tom severním pólu ta jedna složka je teda dvojnásobek té konstanty a ta druhá složka v té ose tady je nulová a tahle složka je teda 2k a tady ta osa je k a tahle osa je nulová.
Tak, takže to je ten model výpočtový, který já používám pro to nejnižší a vůbec nejmenší rozlišení, který potom používám v tom svém navigačním systému. Senzory, které se pro měření magnetického pole používají, tak jsou vektorové magnetometry. Vektorový je to z toho důvodu, že většinou měří víc než jednu osu. Magnetometr je potom ten základní princip. A my máme senzory, které pracují na principu buď flux gate, anebo pracují na principu nějakého magnetorezistivního materiálu, který se většinou používá v MEMS senzorech. Ten FluxGate senzor je konstruovaný jako dva bloky. Ty bloky si můžeme představit tak, že nějakým způsobem pomáhají vést to magnetické pole, takže to magnetické pole, když by tam vstupovalo pod nějakým úhlem, takhle, tak ten blok ho usměrní, protáhne ho sám sebou a nechá ho vypadnout na druhé straně. Se mi zase nepovedlo. Tak, zpět. A já mám teda u toho vedení nějaký budící zařízení. A to budící zařízení mi do toho mýho systému vnáší nějaký definovaný pole. Takže já si tady začnu tu cívku obotávat, teda to jádro obotávat nějakou cívkou. No, tak. A to samé teda z druhé strany. A je tady vidět, že to vedení, to obotávání je stejný. To bude takhle, takhle, takhle. Tak. A k tomu teda připojím nějaký generátor střílivého signálu. To znamená, že tady se mi bude vytvářet pole, který jde nejdřív jedním směrem, když ta vlna tady je kladná, a potom to jde druhým směrem. Takže tam to pole vlastně takhle pořád cykluje. No a potom já mám k tomuhle systému nějakou snímací cívku, která vlastně obotává oboje dvoje. Takže já tady takhle protáhnu cívku, další cívku a ve výsledku jsem schopný měřit nějakým mikroampermetrem výsledek toho snažení. A v případě, že mi tohle tady vstupní pole nějakým způsobem cykluje, tak já tady neměřím vůbec nic, v případě, že tam není externí složka. Jakmile já ten senzor ale natočím do vektoru externího, což je to moje geomagnetické pole, tak ten senzor v tomto případě znamená, že to geomagnetické pole se sečte tady s tím polem, který je generovaný v těch dvou cívkách. A já tady vidím, že to jedno pole mi jde dovnitř a druhý pole mi jde ven. Takže vlastně tyhle dvě pole se tady odečtou. Ale jakmile to geomagnetické pole na to začne působit, tak ono začne působit tomu pomůže trošku vlastně. Ten druhý tady poníží, takže mi tam vznikne nějaký rozdíl mezi tou jednou složkou tady a tou druhou složkou. A tenhle ten rozdíl je to, co mi vlastně sejme ta cívka tady. Takže tyhle dvě cívky, které tady jsou, mi vytvoří tok jedním směrem, potom mi vytvoří tok druhým směrem a tyhle dva toky se vlastně odečtou od sebe. Jakmile je tam externí pole, tak tenhle ten jeden tok se poníží, tenhle ten druhý tok se povýší a ten rozdíl, který tady vznikne, je rozdíl mezi těma dvěma magnetickými tokama, který potom snímá tenhle ten miliampermetr. No a jakmile já to celý vezmu a zase to nějakým způsobem otočím, takhle to otočím, tak to pole geomagnetický mi bude působit z boku. A to znamená, že mi vlastně vůbec neovlivní ty pole, který mi tady generuje
systém, což znamená, že tenhle generovaný tok bude stejný a tenhle generovaný tok bude stejný. To znamená, že ten rozdíl je 0 a tenhle miliampere mi zase ukáže nulovou hodnotu. Takže to je princip Fluxgate magnetometru a ten Fluxgate magnetometr teda vytváří jeden magnetický tok, druhý magnetický tok, který se bez přítomnosti externího pole odečtou a tady to ukáže nulovou hodnotu. Takže to je princip Fluxgateu. A potom máme princip toho MEMS senzoru a ten má teda tu vnitřní strukturu uspořádanou tak, že je citlivá na externí pole. Jeden snímací element je potom umístěný do můstku a ten můstek zase je přes nějaký přístrojový zesilovač snímaný tady a demodulovaný od nějakého budícího signálu. Takže zase tady máme něco, čemu se říká flip generátor a to z toho důvodu, že já to magnetické pole měřím jedním směrem a potom druhým směrem a vlastně počítám z toho průměrnou hodnotu. A je to podobný, jako když my kalibrujeme ten náš akcelerometr, tak ho nejdřív vystavím jedním směrem do gravitačního pole a potom ho vystavím druhým směrem do gravitačního pole. A na základě toho já můžu získat vlastně offset a scale faktor toho gravitačního pole. Takže ten magnetometr to má udělaný ještě z toho důvodu, že ten magnetický materiál, který tady je, tak on se vlastně unavuje tím, že je vystavený pořád jednomu směru toho magnetického pole a on se vlastně jakoby přizpůsobuje tomu poli. Takže já ho potřebuju čas od času otočit, abych dokázal tu únavu toho materiálu převážit a aby ten senzor byl vlastně vystavovaný tomu poli z druhé strany. Jakoby. A je to teda dělaný elektricky, je to dělaný nějakým flip generátorem, který tady otáčí intenzitu nějakého referenčního pole. Takže to flipování, ten flip generátor nám tady umožní odstranit offset toho můstku a problémy s tím zrovnáním toho materiálu. Ten materiál, který je tady vevnitř použitý, tak je ještě orientovaný určitým způsobem a to tak, aby ta charakteristika, která by byla sinusová, tak aby měla co možná nejdelší tu lineární část. A to teda potom znamená, že ten senzor má větší rozsah. Takže ten základní princip je, že mám můstek, ten můstek je složený z elementů, který mají závislost, která je ovlivňovaná tím externím magnetickým polem, takže odpor se mění v závislosti na externím poli. Je to umístění sestavený do můstku, použitý přístrojový zesilovač a potom teda demodulátor, který odstraňuje signál z flip generátoru, který nám umožní odstranit offsety toho zařízení, toho senzoru. A tohleto Fluxgate, tady v té orientaci je jedna osa a tady magnetoresistivní senzor zase jedna osa toho měřícího systému. No a ten vektorový magnetometr, k kterému se postupně dostáváme, tak má teda 3 osy X, Y a Z a ty 3 osy mi měří rozklad toho jednotlivého vektoru. A já, když si ten senzor vezmu, tak ten senzor bude vypadat nějakým takovýmhle způsobem a já ten senzor potom začnu otáčet. A v případě, že ho otáčím a vynáším ty hodnoty v závislosti na úhlu otočení, tak já dostanu hodnoty, které odpovídají 2 sínům a ty síny jsou po otočení o 90 stupňů. A ty jsou otočený o 90 stupňů z toho důvodu, že já mám teda ten rozklad těch os v ose X a v ose Y. A jakmile já s tím celým začnu takhle otáčet, tak já teda postupně tam získávám ten kruh, což znamená ta osa X a Y. Takže já mám jeden senzor a druhý senzor a vynáším je teda v závislosti na úhlu otočení. V případě, že ty dvě hodnoty X a Y začnu vynášet do jednoho grafu, tak já tady vidím, že mám osu tady Y0, X je 3000 třeba, tak budu mít tady 3000 a 0 a postupně, když takhle půjdu, tak já vlastně dostanu celý ten kruh toho senzoru. A vidím, že ten můj kruh je téměř kruh
Možná je to trošku zkosený, ta celková kružnice, ale víceméně to vypadá jako kruh a je ve středu. Bohužel tohle to není úplně pravidlo u těch magnetometrů. A to z toho důvodu, že ten materiál kolem, tady případně krabička toho senzoru, zapoustření, ty jednotlivé nožičky, tak nějakým způsobem ovlivňují hodnotu toho pole. Další, co ovlivňuje hodnotu toho pole, je to lokální nastavení, kde jsem, takže veškerý materiál, který je v okolí toho mého senzoru, tak mi vlastně posouvá ten kalibrační kruh. Takže když vy to uděláte u sebe na stole, tak ten kalibrační kruh bude posunutý někam do strany. A tomu se teda říká distorze. A tahle distorze odpovídá tomu danému místu a provedení toho senzoru a my teda rozlišujeme distorze, které nazýváme hard iron a soft iron. A ty hard iron, to znamená, že jsou materiály, které jsou permanentně magnetované. A to teda znamená, že to pole se nějakým způsobem přičítá k tomu, který je v tom daném místě, takže ten celý kruh se mi posune někam do pryč podle toho, jak je to moje hard iron pole orientovaný. Soft iron znamená, že to jsou nějaké magneticky měkké materiály a ty magnetické měkké materiály působí jenom na část té oblasti, toho měření. A potom to znamená, že ten kruh celý se mi deformuje, že místo kroužku je tam elipsa, která je ještě nějakým způsobem natočená. No a nejhorší teda, co nás může potkat, jsou nějaké kombinace těch vlivů. No a ten náš magnetometr, který my máme, tak byl napájený baterkama. Ty baterky jsou z nějakých kovů a tyhle kovy jsou magnetický, takže ten celý kruh bude nějakým způsobem posunutý. A vaším úkolem je z toho signálu ten offset vypočítat a říct teda, jaký je poměr nebo velikost, jaká je velikost těch distorzí, které do toho magnetometru vstupují. Takže je to jednoduchý, je to konstanta, nějaký posunutí toho kalibračního kruhu ze středu. Jak to získám? Vezmu minimum a maximum v té jedné ose, takže to můžu vzít z toho jednoho průběhu, anebo z toho kroužku, který si vykreslím, vezmu jednu osu a druhou osu, udělám z nich maxima a minima, sečtu ty hodnoty, vydělím dvěma a mám vlastně posun toho kruhu v jedné a v druhé ose. No a potom distorze, které jsou způsobeny teda těmi soft iron materiály, tak to mi potom znamená, že celý ten kruh se mi posune, takže já potřebuju určit tu hlavní osu té elipsy, tu vedlejší osu té elipsy. Jakmile mám hlavní osu, dokážu získat otočení té elipsy. Jakmile vím, že to dokážu otočit o ten správný úhel, tak mám potom i velikost, dílku té hlavní osy a dílku té vedlejší osy. Jakmile mám tu velikost a poměr těch dvou os, tak můžu tu jednu osu přepočítat nějakým faktorem, který mi tu osu zkrátí nebo prodlouží, tak aby byla stejně velká jako ta druhá. Takže mám zase zpátky ten můj kruh a potom ho posunu zpátky do toho náklonu, který tam byl předtím, abych získal tu správnou hodnotu kurzu. Takže celý ten proces by tady měl být popsaný a začínám teda tak, že kalkuluju velikost toho vektoru, přejdu přes všechny ty měřené hodnoty, získám maximální hodnotu, to znamená, že mám maximální hodnotu, tak mám tu hlavní osu a z toho jsem teda schopný získat tady úhel a celé všechny ty hodnoty jsem schopný otočit o nějaký úhel. Takže to je zase nějaká naše transformační matice, kterou už známe z transformací mezi body soustavou a navigační soustavou. A jakmile já jsem tu elipsu byl schopný otočit, tak si vypočítám poměr, zkrátím tu jednu osu a potom teda ten kruh zase otočím zpátky po ten úhel, který jsem rotoval předtím. A až teprve potom můžu získat ty jednotlivé body z toho měření a vypočítat z nich kurz. No a ta kalibrace, o které my tady se bavíme, to znamená kalibrace toho magnetometru, tak to se dělá i na letadlech. A čas od času někdy na letišti najdete nějaký takovejhle obrazec. To znamená potom, že ty technici na to letadlo přitáhnou, vlastně to letadlo celý nastavějí jedním směrem. A potom si někde udělají záznam, že v případě pro nastavení nulového kurzu ten jeho kompas ukazuje nějakou takovouhle odchylku. Pro nastavení, 30 stupňů, ten kompas zase ukazuje nějakou jinou odchylku. A postupně to letadlo takhle přestavují. A přestavují ho proto, že to letadlo je komponované z nějakých materiálů.
A všechny tyhle materiály, které jsou na tom letadle, tak nějakým způsobem ovlivňují ten kompas. Takže potom teda dochází k sestavení tady kalibrační čáry, která potom tomu pilotovi říká, že v případě, že on vidí na tom kompasu třeba 45 stupňů, tak musí odečíst 5, aby získal ten správný kurz, kterým letí. Protože těch 5 stupňů je chyba, která je způsobená těmi materiály, které jsou na tom letadle. Tak, země, nějaké parametry. Magnetické pole nás chrání teda před radiací, a to z toho důvodu, že ty částice, které tady letějí, tak jsou buď odpuzený, anebo se chytnou na tu siločáru a kolem ní začnou rotovat a vytváří nám něco, čemu se říká radiační pásy, což teda chrání Zemi před slunečním zářením. Magnetometry můžou být stabilizovaný, teda systémy ve vesmíru můžou být stabilizovaný buď jako rotační satelity, anebo teda satelity, které jsou 3D stabilizovaný. V případě, že mám ten rotační stabilizovaný systém, tak já si dokážu ty kalibrační hodnoty toho magnetometru v té jedné ose odvodit, a to z toho důvodu, že mi to vlastně pořád dělá tu stabilizaci. Potom v případě, že mám 3D stabilizovaný systém, tak ten magnetometr musí mít kalibrovaný už ze Země, případně ty kalibrační data do toho systému nějakým způsobem dodat. No a já můžu ještě to magnetické pole použít k tomu, abych ten vesmírný prostředek stabilizoval. A to z toho důvodu, že já můžu použít nějaký elektronický magnet, to znamená cívku, kterou čas od času napájím nějakým proudem. A jakmile já si dokážu udělat můj dipol, takže se zpátky vracíme k dipolu, takže já mám nějaký jádro, to mám teda obtočený cívkou. Do té cívky čas od času pustím proud a já teda vím, že když mám jádro, tak mi ty siločáry budou vstupovat na jedné straně, vystupovat na druhé straně. V tom případě, když mám nějakou dílku toho mýho systému, tady mám teda dílku a podle toho, jaký je tady magnetický pole, tak podle toho já získám nějaký magnetický moment. A ten magnetický moment, když se sloučí potom s tím externím polem, což je to zemský pole, který mi na to působí, tak mi tady vznikne teda vektor a ty dva vektory se snaží se souhlasit. A tohle já můžu použít k tomu, abych stabilizoval teda satelit. To znamená, že já potřebuji solární články, abych tohle napájel, a nepotřebuju teda žádnou energii nebo žádný náplně, který si vezu ze Země. Takže je to poměrně čistý způsob. Ježišmarja, tak ještě jednou. Tak, poměrně čistý způsob, jak stabilizovat nějaký ten vesmírný prostředek. Takže magnetotorker anebo nějaký jiný způsob sestavení toho elektronického magnetu. Takže když se podíváme na intenzitu magnetického pole s výškou, tak vidíme, že s výškou to klesá. Řekněme, že někde kolem 6 km je ta hodnota na polovině, 2/3. Tak tohle jsou hodnoty, které ty satelity potom někde na té geostacionární dráze můžou použít pro svoji stabilizaci. A je teda vidět, že to pole není nic moc, že je to strašně malý pole. Jak jsou ty torkry realizovaný? Můžu si to představit jako takovýhle váleček s cívkou, vlastně, která je tvořená z drátu, a to mi teda tvoří dipol, který má nějakou délku, tady 7 cm. Nebo ta cívka může být takhle plošná, která je v nějaké konstrukci. A to by bylo všechno k magnetometrům. Tady jsou zase nějaké otázky, co to je magnetické pole, jak je popisovaný, typická intenzita toho pole, co to je acyklická čára, to znamená,
Inklinace a její rozdíly. Tady je důležitá otázka, fluxgate, magnetický senzor a princip, magnetorezistivní senzor a princip a chyby, který ten magnetometr může na tom daném letadle, nebo jak může být ten magnetometr ovlivněný. No a jedna otázka, která tady asi není, je ještě otázka k tomu, vysvětlete princip, teda ono to tam bylo, ale vysvětlete princip, jakým způsobem je možný vytvořit nějaký nezávislý magnetometr na základě senzorů ze zrychlení a senzorů teda magnetického pole. Takže když já mám nějaký senzor a já si teď představím, že budu mít Q-flex akcelerometr, to znamená, že mám nějakou změnu náboje na nějakém materiálu a z toho teda jsem schopný získat nějaký RO zrychlení. Takže RO ACC. Takže tohle RO ACC já potřebuji přepočítat podle nějakého modifikace offsetu. Potom tam dám to RO ACC, tady to odečtu a vynásobím to nějakým scale faktorem. A z toho mám teda to fyzikální zrychlení A, který mi v tom daném směru působí. A jakmile mám tohle fyzikální zrychlení A, tak já to můžu vzít a vypočítat teda pitch a roll, takže theta a phi, a to už jsou moje výstupní parametry náklonu z toho zařízení. Ten magnetometr, takže tady mám teda senzory v různých směrech, takže ten magnetometr může být buď fluxgate, anebo nějaký MEMS senzor. Tak já si řeknu, že budu mít MEMS senzor, to znamená, že mám můstek, někde z toho můstku mám operační zesilovač, ten operační zesilovač máte někde demodulátor, ten demodulátor demoduluje flip generátor, který mi tady nějakým způsobem upravuje to lokální pole, tak abych já se zbavil offsetu a problémů těch senzorů, vlastně toho materiálu, toho senzoru. No a na výstupu mám teda nějakou hodnotu převodní charakteristiku, která závisí na natočení toho senzoru v gravitačním, v geomagnetickém poli Země. A zase z toho mám teda nějakou hodnotu RO magnetometr. A tu hodnotu RO magnetometr já potřebuju vzít, tady od ní odečíst offset magnetometru, vynásobit to scale faktorem Km a z toho já teda získám tu hodnotu toho magnetického pole. Takže tady budu mít třeba M. A tohleto bohužel je závislý na tom, jak je ten můj senzor natočený v tom poli. A já si můžu představit, že tohle je můj mobil. A ten váš mobil má někde uvnitř zase akcelerometr a někdy i magnetometr. A ten váš mobil je schopný ukazovat kurz, kterým vy míříte. Takže když se podíváte na mapu, tak tam vidíte vlastně, jakým směrem asi tak se ten panáček na té mapě kouká. Takže tohle je strašně nepřesná informace, když máte GPS a nepohybujete se. Když máte ten magnetometr k tomu, tak je to ještě poměrně přesná informace, protože to dokážete mnohem víc zúžit tu nejistotu, kterým směrem ten mobil vlastně míří. No a protože ten můj mobil může být natočený různými způsoby, tak já potřebuji využít tu informaci tady o náklonu a sklonu a tady nějakým způsobem transformovat to měření. Takže já si tady vytvořím matici. Matice bude z body soustavy do navigační soustavy, vynásobím tímto měření a získám teda hodnoty M v navigační soustavě. Navigační soustavě je ta soustava, která je kolmá s povrchem Země. A jakmile jsem kolmý s povrchem Země, tak už můžu použít ty rozklad X a X v navigační a Y v navigační a použít tyhle X a Y v navigační soustavě proto, abych vypočítal heading. A ding. Což je ten výsledek, který mě zajímá. Takže tohle je nějaký základní princip a vy máte tady v poslední úloze nezávislý magnetometr, měření. A to měření, jedno měření je v
v soustavě, kde ten senzor byl umístěný na stole a potom s tím senzorem se takhle zarotovalo. Takže tam máte nějaké měření A, který popisuje tu rotaci toho senzoru. A potom je tam druhý způsob toho měření, ale tam ten senzor byl takhle nějakým způsobem nakloněný. S tím, že tady to bylo teda podložený něčím. Já nevím, mě tady něco nefunguje. Tak to zkusíme takhle. Takže ten senzor byl tady něčím podložený, čím to není důležitý, ale důležitý je, že tady vzniknul nějaký úhel. A tenhle ten úhel je potřeba zjistit. To, co se s tím senzorem potom dělo dál, je, že zase byl v této rotaci orotovaný a vzniklo z toho teda nějaké měření B. Z toho měření A, tak z toho nám vyjde v ose X a Y zase nějaký kalibrační kruh. A ta osa Z, která tady je, takže já tady budu mít X a Z, tak tam je teda nějaká hodnota konstantní. No a tady to bude obdobný, jenom ta osa X a Y bude nějakým způsobem někam posunutá trošku. To kolečko bude mít jinou hodnotu. A teď zase v té ose, co to je X a Z, tak tam ty hodnoty budou jiný. Tam ty hodnoty budou nějakým způsobem orientovaný. A to, co z toho na výsledku vlastně vyjde, je, že já tady v 3D grafu uvidím nějaký kruh, který bude v jedné rovině. Takže tady já mám nějakou rovinu, kterou se snad pokusím udržet. A ten kruh potom tady bude v nějaký jedné rovině. Když to tady u toho grafu, nebo u tohle z toho systému, tam bude jakýsi 3D tvar a ten 3D tvar bude vypadat tak, že ten celý graf bude nějakým způsobem nakloněn, takže já tam uvidím nějakou takovouhle elipsu. To znamená, že to není vodorovný jako tady, ale tady je jedna hodnota, druhá hodnota, třetí, čtvrtá a tak dále. Prostě je to něco, co je nakloněný. A ten náklon odpovídá vlastně tomu náklonu toho senzoru. A vaším úkolem je tenhle ten elipsoid dostat zpátky do té vodorovné polohy. Takže tak, aby ten elipsoid byl zase takhle vodorovně. A až teprve potom z toho údaje vypočítat kurz, kterým tě ten systém vlastně míří. Takže ta poslední úloha vede k tomu, že já si potřebuju dodefinovat tu transformační matici. Tady si potřebuji definovat transformační matici C z body soustavy do navigační. A tu transformační matici já potřebuju doplnit úhly, které jsou teda sklon a náklon, a ty já získám ze senzoru zrychlení. Takže ten datový balíček A i datový balíček B obsahuje jak data z magnetometru, takže magnetometr, tak i senzory zrychlení. Zase magnetometr, senzor zrychlení a potřebuji teda do toho dodat nějakou takovou matici, abych byl schopný ty data získat. No a to si myslím, že je asi všechno k popisu těch úloh. S tím teda, že máme zadané úlohy do konce semestru, máme probranou inerciální navigaci a v těch dalších přednáškách se podíváme ještě na motory a snímání parametrů z leteckých motorů. A já teda děkuji za pozornost a zatím nashledanou.